Policisté vypátrali muže, který na Semilsko dodával jedovatý alkohol. Českolipský soud řeší kauzu muže obžalovaného z pohlavního zneužívání a držení dětské pornografie. Některým lidem vadí sirény, kterými se dobrovolní hasiči svolávají k požárům. Dobrý večer, vítejte u Minut regionu televize Genus Plus. Pouhých 14 dnů stačilo kriminalistům a celníkům k tomu, aby vypátrali zdroj pančovaného alkoholu na Semilsku. Po jehož konzumaci skončil muž z Lipštátu s těžkou otravou v jilemnické nemocnici. Moc nechybělo a tenhle muž už nemusel být mezi živými. Právě on byl jedním z těch, kterému v nemocnici podali lék zvaný fomepizol. Teď už je doma, cítí se prý lépe. Muže, který alkohol pančoval, údajně zná. To nemůžem povedať. Kdo to je? Kriminalisté to už vědí, i když identitu 45-letého muže ze Semilska, který je v souvislosti s metanolem vyšetřovaný na svobodě, úzkostlivě tají. V úzké součinnosti s celníky byl zadržen 45-letý muž a ten je v současné době obviněn z nedbalostního trestného činu obecného ohrožení. Policisté společně s celníky provedli 6 domovních prohlídek, a to v Libereckém kraji, v Praze a ve středních Čechách. Při nich bylo zajištěno několik tisíc litrů alkoholu. Konkrétně 6168 litrů neoznačeného alkoholu. Ve více jak 3000 litrech zajištěné lihoviny byl laboratorním zkoumáním zjištěn metylalkohol. Zjištěný obsah byl v 6-litrových barelech a dosahoval až 23% metylalkoholu. Vzhledem k tomu, že jsme v průběhu vyšetřování zjistili také vazby na Zlín, tak jsme celý spisový materiál již předali kolegům do Zlína. Jana Šrámková, Genus Plus. Českolipský soud řeší kauzu muže obžalovaného z pohlavního zneužívání a držení dětské pornografie. Jde o bývalého sbormistra a manažera dětské skupiny Dalmatins, Vítězslava Maštalíře. Vítězslav Maštalíř neměl při odchodu ze soudní síně vůbec chuť se s námi bavit. Vzhledem k obžalobě není divu. Co se týče toho pohlavního zneužívání, jednalo se o udržování vztahu s dívkou mladší 15 let, kde docházelo i k nekoitálním sexuálním praktikám. Dívka, se kterou udržoval intimní vztah už od jejich 13 let, byla u soudu v roli korunní svědkyně. Musela dopodrobna popisovat své styky s tehdy 32-letým mužem. Když to vidím takhle zpětně, tak by jsem to smazala. Intimní styky s touto dívkou ale nejsou, jak už zaznělo, jedinými body obžaloby. Opravdu má vyhraněný zájem o nezralé objekty a sbíral si fotografie i audiovizuální erotické snímky, dokonce prepubertálních, tedy vpravdě pedofilních objektů. Žena, se kterou 6 let žil a pracoval, o jeho sbírce přitom neměla ani tušení. Dával se na to velký pozor, na svůj počítač, on si to chránil jak oko hlavě, jo, jako nikdo nesměl do počítače jako se toho ani dotknout, ani přiblížit. Podle našich informací nezletilé dívky sám také fotil v erotických pózách a údajně je i tajně natáčel skrytými kamerami, když se třeba převlékali. U soudu se o tom ale překvapivě nemluvilo. Tato skutečnost není předmětem obžaloby, nebyla zjištěna. Nebyla prokázána. Jeho záběry, on si taky něco točil, ale to nebyly pornografické materiály, to zřejmě se mu nepodařilo nikdy tak jako dotáhnout do nějakého konce, ale pokoušel se o to. Fotit chtěl prý i svoji tehdejší nezletilou žákyni. Nejdřív normálně, ale pak naznačoval, že by jako už nějak víc intimnějc, ale já jsem to nedovolila. Rozsudek by měl padnout za 14 dní. Podle státní zástupkyně je ale pravděpodobné, že Vítězslav Maštalíř za to, co je mu kladeno za vinu, do vězení nepůjde. Pan obviněný nebyl dosud soudně trestán, je s přihlednutím k tomu časovému odstupu, tak bude navrhován podmíněný trest. Znalec v oboru sexuologie přitom doporučil ústavní ochranou léčbu. Maštalíř má prý vysokou pravděpodobnost napravení. Od dětí se ale zřejmě už bude muset držet dál. Pracovat s dětmi by neměl v žádném případě, protože selhání v pedagogické roli je vysoce pravděpodobné. To bych rozhodně nedoporučoval nikdy v životě pro tohoto člověka. Potíže Vítězslava Maštalíře tím ale údajně nekončí. Další soud ho zřejmě čeká kvůli dluhům ve výši desítek milionů korun, o které prý připravil své známé pod příslibem, že jim pomůže jejich peníze výhodně investovat. Pracovníky v sociálních službách čeká od příštího roku vyšší plat, anebo taky vyhazov. Na platový růst, který navrhuje Ministerstvo práce a sociálních věcí, jim totiž stát ani korunou nepřispěje navíc.
Ministerstvo práce navrhuje od ledna přidat pracovníkům v sociálních službách. Platové tarify by se jim měly zvednout o 6,5%. Ze státního rozpočtu se ale žádné peníze na růst výdělků vydat nemají. Zvýšení mají zajistit šéfové jednotlivých zařízení, změnou organizace a vyšší efektivitou. Vyplývá to z návrhu nařízení vlády. Odbory žádají, aby se v rozpočtu potřebná miliarda našla a do platů přelila. Chtějí o tom jednat s premiérem. O zvýšení platů usilovali bez úspěchu několik let. Hlavního hygienika Michaela Víta, jehož odvolání chystá ministr zdravotnictví Leoš Heger, zřejmě vystřídá šéf liberecké krajské hygieny Vladimír Valenta. Návrh na odvolání Víta a jmenování Valenty je připraven na jednání vlády. Jméno nového hlavního hygienika nechá Heger až na oficiální oznámení, které podle něj bude brzy. Severočeské muzeum v Liberci čeká po více než 100 letech velká proměna. Díky novým výtahům se k expozicím dostanou bez potíží vozíčkáři i maminky z kočárky. Liberecký architektonický ateliér zpracoval také studii nového bezbariérového vstupu. Díky němu se má po vzoru západoevropských muzeí prolnout romanticko-historický styl muzea s modernou. Muzeum získá nejen výtahy, ale i důstojné toalety, novou expozici hudebních automatů a pořídí kamerový systém. Podnikatelé z nejrůznějších odvětví se sešli v nově dokončené budově Technické univerzity v Liberci ve výzkumném centru pro nanomateriály a pokročilé technologie, kde s nimi mimo jiné diskutoval i ministr průmyslu a obchodu. Vedení univerzity do svého nového centra pozvalo podnikatele, a to nejen proto, že má zájem s firmami spolupracovat. Netají se ani tím, že chce od firem získat ročně desítky milionů korun. Zdejší odborníci se totiž podílejí na nejrůznějších projektech, které významně pomáhají rozvoji firem a ve kterých vysokoškolsky vzdělaní technici stále chybí. Já myslím, že za český průmysl musím říct, že je maximální prioritou technické vzdělávání jak na středních, tak na vysokých školách. Český průmysl vždycky byl průmysl, který stál na vzdělaných, chytrých a šikovných lidech, kteří byli technicky vzdělaní. Problémem dnešního vysokého školství je, že nám přibývají vysokoškoláci a významně nám ubývá těch technicky vzdělaných, který potom chybí v těch firmách. Přitom technicky vzdělaní lidé mají při hledání práce daleko lepší šanci uspět. Myslím, že na nás všech je udělat maximum opatření pro to, aby co nejvíce lidí získalo technické a kvalitní vzdělání v téhle oblasti. Je třeba propojit firmy se školami, aby vzdělávání probíhalo přímo ve firmách, aby ta kooperace byla mnohem lepší, a my jsme přišli za MPO s určitým projektem, který by to měl umožňovat. Nové výzkumné centrum v Liberci se stavilo s pomocí evropské dotace a univerzita se zavázala, že v dalších letech bude ústav finančně soběstačný. Jeho roční obrat by se měl pohybovat kolem 100 milionů korun. Ze soukromého sektoru přitom musí získat minimálně 30 milionů. V 19 laboratořích bude pracovat skoro 180 lidí. Pro zvýšení konkurenceschopnosti jim univerzita nakoupila v rámci projektu moderní přístroje za 200 milionů. Já myslím, že Liberecká univerzita je technicky na špičce těch českých. Je důležité, aby se neinvestovalo ve školství jenom do těch budov, ale aby se investovalo do těch technologií a do studentů. To si myslím, že je právě hodnota té společnosti. Takže pro mě vidět kolem sebe takhle vybavené laboratoře a to, že na nich ty studenti skutečně pracují, a potom to budou dokázat přenést do těch projektů, které se uplatní v těch firmách, které na tom trhu budou vydělávat peníze těm firmám, tak to je velmi, velmi důležitý pohled. Oficiálně výzkumné centrum pro nanomateriály a pokročilé technologie Technická univerzita otevře ve středu. Jana Šrámková, Genus Plus. Dobrovolní hasiči musí často kromě ohně bojovat také s nesnášenlivostí některých lidí. Těm vadí sirény, které občas houkají i v noci, když se hasiči svolávají k výjezdu. Zvuk hasičské sirény většinou oznamuje, že je někdo v nesnázích, že potřebuje pomoc. Možná se jedná o velký požár domu, nehodu, ale také může jít o v uvozovkách pouze podpálenou popelnici. Nic nelze podcenit. Pro nás to značí signál, že máme se vlastně dostavit na místo dislokace jednotky, což je vlastně naše zbrojnice, a do 10 minut od vyhlášení výjezdu jednotky musíme uskutečnit výjezd. Bohužel někdo má tu smůlu, že má nemovitost právě vedle objektu hasičů, a ono se vždycky říká, že ten člověk, který nepotřebuje ty hasiče, říká, no ta siréna není potřeba, ta siréna je potřeba. Skutečně je to starý osvědčený prostředek k tomu, aby se
hasičská jednotka svolala rychle, efektivně. Kdyby skončili dobrovolní hasiči, tak by skončila v podstatě docela podpora v podstatě těch profesionálních hasičů a myslím si, že když se podíváme zpátky, 2 roky zpátky na povodně, které přišly, takže zajímalo by mě, jak by se v podstatě obešly bez těchto složek. Já si myslím, že dobrovolní hasiči jako takový v podstatě tady prostě potřebují být, společnost je potřebuje a neobešla by se bez nich. Lidi by měli být tolerantní, protože nikdy nevědějí, když se ta siréna rozezní, jestli nepojedeme zrovna k ním. A pak budou rádi, aby jsme to rychle přijeli. Romana Prošková, Genus Plus. Do Pardubic už dnes přijeli první účastníci sobotní Velké pardubické s Českou pojišťovnou a budete se divit, kdo seděl za volantem kamionu. Drobná blondýnka sedící na pravém místě v kabině, ovšem za volantem tahače. To bylo první překvapení při příjezdu prvních koní. Navíc po dlouhé době zahraničních účastníků Velké pardubické s Českou pojišťovnou. Irským koním sice bookmakeri příliš nevěří, ale Irové doufají, že 3 dny cesty nebyly zbytečné a zapíšou se co nejlépe do listiny nejznámějšího dostihu starého kontinentu. Vzhledem k tomu, že se navíc pojede v neděli plochodrážní Zlatá přilba, očekávejte už od pátku až do neděle v Pardubicích velké dopravní problémy. Hlavně na Velkou Pardubickou se podle pořadatelů vyplatí jet vlakem anebo využít městskou hromadnou dopravu, která bude mít posílené spoje. A teď z jiného soudku. Do zákulisí výroby automobilů Škodovky v Kvasinách na Rychnovsku ve východních Čechách se při dni otevřených dveří podívalo neuvěřitelných téměř 24,5 tisíce návštěvníků. Rekrutovali se jak ze zaměstnanců společnosti Škoda s rodinami a přáteli, zájemci z řad místních obyvatel a z fanoušků této značky. Největšímu zájmu se v Kvasinách dle očekávání těšila oblast výroby. Návštěvníci se zajímali zejména o svařovnu a montáž. Obrovské trauma zažívá od rána východočeský účastník reality show Farmář hledá ženu Jan Indián Pokorný. Sousedé jeho ranče mu podle všeho nechtěně otrávili březí kobylku, kterou musel ráno nechat utratit. Jan Pokorný z ranče pod východočeskou Kunětickou horou i přesto, že s ostrými rysy ve tváři vypadá spíš jako bojovník z indiánského kmene, má měkké srdce. Alespoň v té chvíli, když mu náhle a neočekávaně zemře kůň z jeho stájí, a to se právě stalo. Hrozně trpěla, protože měla zánět tlustýho a tenkýho střeva, nejspíš tam něco prasklo, měla obrovský bolesti, válila se, šla z ní krev. Nejhorší na tom je, že 17-letá Klisna Valet s výborným rodokmenem měla už v létě přivést na svět hříbátko. Indián se jen stěží bránil slzám, navíc když tušil, kdo za nutným utracením jeho kobylky asi mohl. I podle veterináře na místě zřejmě nezodpovědní sousedé, kteří na jeho pastviny vyvážili biologický odpad od schnilých jablek až po takzvanou řezanku, odpad od travní sekačky, většinou zapařenou a hnojivy kontaminovanou. Oni ty koně sem chodí a žerou to. Jo, a ty koně to začaly, jak tak to bylo u kraje, tak to začaly žrát. Může v tom být něco jiného. Může to být infekce, která se třeba u ní projevila. Škoda je pro Indyho nevyčíslitelná, hlavně kvůli té bolesti v srdci. I na hříbě se těšil. Případem se už zabývají policisté. Policisté zajistili biologický materiál. Na základě jeho rozboru bychom měli vědět, na jakém základě nebo jaká byla příčina úmrtí. Tak můžu říct, že to je asi koňák, který má duši. Já toho samozřejmě lituju. Já ty zvířata miluju a respektuju, že má někdo něco, není to moje, tak já nechápu, že vůbec jde a naháže to tam. Pro sousedy, ale i pro další návštěvníky ranče bude až smrt zvířete varováním, že bezelstně přikrmovat zvířata prostě nejde. Snad tak nebude smrt kobylky zbytečná. Bohumil Roub, Genus Plus, Kunětická hora. Náš program ale nekončí, vy se můžete dívat dál, třeba na Espresso s prezidentem hokejového klubu HC Bílí Tygři Petrem Sirovátkem.